Asta žiaden umelec v Čechách a na Slovensku nedosiahol počas svojho aktívneho života to, čo sa podarilo spevákovi Karlovi Gottovi. Od polovice 60. rokov minulého storočia je idolom desiatok tisícov poslucháčov rôzneho veku a pohlavia. O jeho majstrovstve sa tento víkend mali možnosť presvedčiť aj Zemplínčania. Niekoľko tisícový dav v Michalovskej Chemkostav aréne tvorili ľudia rôzneho veku. Ako je možné, že táto osobnosť dokáže osloviť niekoľko generácií divákov naraz? Na to není recept. Ja si myslím, že to bude v určité upřímnosti, taky všestrannosti asi repertoáru. Trochu v hlase to bude. A bude to v tom asi, že mám rád lidi a mám rád muziku. A mně se poštěstilo v životě vlastně mít to jako profesi, to, co miluju nejvíc po své rodině samozřejmě. To, čo dosiahol majster na českej a slovenskej hudobnej scéne, je obdivuhodné. Zaujímalo nás, či existuje niekto, kto by dosiahol podobný celoživotný úspech. Nemůžu odhadnout dneska, kdo z kterých zpěváků, které slyším v soutěžích, bude mít výdrž a bude mít štěstí, jako jsme měli my, na dobu, kdy vlastně populární muzika byla mladá u nás. To vznikalo velmi pomalu, nás bylo málo a bylo nás slyšet z rádií, což dneska samozřejmě víme, že ne. Vo svojom životě dosiahol tento výnimočný umelec a zda všetko, čo by si kto niekedy prial. Existuje pre neho ešte v súčasnosti nejaká motivácia? Já bych chtěl prostě do té doby, která teď přichází a bude velmi vážná pro Evropu, tak nějak tak přines aspoň chvíli nějaké dobré zprávy, protože dneska zprávy jsou velmi negativní a takové, které zneklidňují lidi a je potřeba jim na chvíli dát nějakou vzpruhu, naději, že zase bude lépe. Jak se říká, chceš-li rozesmát Pána Boha, tak mu vypráví o svých plánech. Tak radši nebudu. Z koncertu v Michalovciach mal majster dobrý pocit. Publikum dalo najevo, že se jim to líbilo. To už posledních 20 minut byl potlesk ve stoje, takzvaný standing ovation, a to mluví samo za sebe. Karel Gott zostal v našom meste aj ďalší deň. Na mestskom úrade ho prijal primátor a prevzal osobný dar, obraz od maliarky Zemplína Ľudmily Lakomej-Krausovej. Jeho ďalšie kroky smerovali na základnú umeleckú školu na Štefánikovej ulici, kde ho privítali speváci z Magnolie a Promuziky. A majster Gott im na oplátku venoval 1000-eurový šek ako časť výťažku z vynikajúceho michalovského koncertu, ktorý zorganizovala agentúra Nika Press.